Stále nás nikdo nežaloval a tak máme další příležitost mrknout se na výraz neomezeně. V reklamštině neomezeně často znamená odsamcať podsamcať. Ale u Vodafonu se reklamštinou nemluví. U nás si teď k tarifu můžete vybrat z 5 balíčků neomezených služeb. A na pořád. A na pořád, a na pořád, a na pořád, a na pořád. Stop, výborně, máme to. Kontrola kamery. To byl konec, ty vole, já už tady nebudu nikomu dělat čuráka. Kdo na to má žaludek na tohle? Klídek, Péťo, už to máš prostě za sebou. Puste na to nějakou muziku. Ono, víš co, na rovinu, jako jaký neomezeně, stejně mlžej, nekecaj, znáš to. Ty vole, to já znám tohleto, ale jako oni vždycky naslibujou hory doly, ty vole, pak nedostaneš ani fenek. No a když jim to lidi žerou. Ty vole, ty lidi jsou fakt blbí, ale. Ale máme za to ranec, jo? No to víš, ale každý má svoji cenu. No ale půjdeme do toho znova, ne? Tě podojíme aspoň, ne? Co? No jo. Ty vole, tak oni tady nemají signál mrtky, vole. Čuráci mediální, vole.